vítám vás na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o převzetí zodpovědnosti za svůj život. Ta formulace není úplně přesná, protože by znamenala, že nemůže existovat situace, kdy nemáte zodpovědnost za svůj život, pak tu zodpovědnost převezmete a pak ji máte, ale to není pravda, protože vy tu zodpovědnost máte vždycky, ať chcete nebo nechcete, ať o tom víte nebo nevíte, ať se vám to líbí nebo nelíbí, protože karma je univerzální zákon a karma samozřejmě předpokládá, že člověk má svobodnou vůli a že je zodpovědný za svoji sedbu, že je zodpovědný za svoje činy, že je zodpovědný za svoje rozhodnutí a že to, co zase je, to sklidí a ne chceli se mu nebo za určitých okolností. To, co zasejete, sklidíte vždycky, ať máte ke své zodpovědnosti postoj, jaký chcete. Jo? Takže převzetí zodpovědnosti za svůj život je spíš jako přechod z názoru, že ji nemáte, do názoru, že ji máte, což je z hlediska, bych řekl, praktického velmi výhodné udělat, protože když ji máte, tak je lepší vědět, že ji máte a neschovávat se za to, že ji nemáte. Bezprostřední inspirací mi byl jednak článek v novinách, kde výsledky výzkumu chudoby v Čechách, jedním z výsledků bylo statistické prokázání, že chudí lidé se neradi rozhodují. Jo, můžeme si představit, že když je člověk chudej, tak třeba se mu rozhoduje hůř, než když je bohatý, ale zároveň si můžeme představit, že je chudej právě proto, že se nerad rozhoduje. A když se člověk nerad rozhoduje, to znamená nerad přebírá zodpovědnost za svůj život, no tak za jeho život převezmou zodpovědnost druzí, který to rozhodnou za něj, obvykle ne v jeho prospěch. Jo? To je ve zkratce stručně řečeno je vysvětlené jeden z důvodů, proč vidím jako výhodný mít zodpovědnost za svůj život. Jo? A druhou inspirací mi byla diskuze pod mým videem, co nás odděluje od Boha, kde jeden laskavý divák položil dotaz, který zněl takto. Je třeba přijmout vztah se ženou, se kterou si nejsme blízcí, nebo je třeba hledat vztah, ve kterém by té lidské blízkosti bylo víc? Jo? Já jsem se pokusil mu to stručně vysvětlit a na závěr připsal, nepřenášejte zodpovědnost na mě. A on mi odpověděl takovým dotčeným způsobem, ať čtu to po sobě, jak to čtu, tak žádnou takovou snahu tam nevidím, to je nějaký váš problém. Jo? Takže se zřejmě urazil. Čímž mě jako, toto je jeden z mnoha důkazů, že lidé to nejsou schopni ani ochotni vnímat, jak jsou na tom se svojí zodpovědností. Jo? Tady já mu veřejně vzkazuju, pokud se ptáte, co je třeba udělat, když mám nedostatek blízkosti se svojí ženou, je třeba ten vztah přijmout a zůstat tam, nebo je třeba hledat vztah, kde té lidské blízkosti bude víc. No tak to znamená, že vy si to nechcete rozhodnout sám, to znamená, že vy za to rozhodnutí nechcete převzít zodpovědnost. Kdybych já vám řekl, co je třeba a vy byste to udělal, tak bych tím převzal zodpovědnost za to vaše rozhodnutí, ale to já nemám důvod dělat, že? Tak se na mě nezlobte, že jsem vás na to upozornil, třeba s ostatním to dojde líp než vám. Jo? Je to obecný problém, lidé nejsou ochotni vnímat a unést zodpovědnost za svůj život. Jo? Na ezoterní scéně vidím takový docela silný vliv, který pochází z hinduismu a z jógy, který se dá vyjádřit takovým vzletným veršem, který si pamatuju. Já konám. Tato klamná iluze tě otravuje jako uštknutí velkého černého hada. Jo? To znamená, v Indii je tradicí nepovažovat se za konajícího, to znamená nemít zodpovědnost za svůj život. A jednoduchý argument je, stačí se podívat, jak to v té Indii vypadá, jaký to nese ovoce, jo? Není to dobrý ovoce, tato pasivita nevede k šťastnému, naplněnému a smysluplnému životu. Když mi bylo úplně nejhůř a měl jsem svoje dlouhé a kruté deprese, tak jsem zkoušel všechny možný postoje a vzpomínám si na svůj údiv,
že když jsem zkoušel postoj já jsem oddělená, konající, zodpovědná bytost, tak tento postoj mě přinášel jakousi záhadnou úlevu. Ne tak, aby mě to z té deprese dostalo, ale byl to zřetelný signál, že je o něco jaksi validnější než ostatní ty v uvozovkách duchovní postoje, který jsem zkoušel. A mě to mátlo, protože jsem byl spíš odkojený tou jogínskou spiritualitou, že cítit se jako konající je špatně, že člověk by se neměl cítit jako, neměl cítit jako konající. Jo? Tohle odbočka, jo? To, že se člověk necítí jako konající, bych řekl, je až na určitých stupních mistrovství. To začne dávat smysl třeba umělec, který hraje. Tak od určitého stupně mistrovství on zevnitř cítí, že prostě zmizí, že už ta hudba hraje skrze něj, nebo ta divadelní role, jo? Že prostě on tam jako není. Ale to je mistrovství, to není útěk před zodpovědností, to je vyšší forma zodpovědnosti, kdy se to člověk naučí tak dokonale, že to může trošku začít předávat, jo, těm vyšším složkám. Jo. Nebo já, když terapeutuju, tak se často cítím taky tak, že ta terapie teče skrze mě, ale k tomu jsem se nedostal, takže bych se vzdal z odpovědnosti, k tomu jsem se dostal, takže jsem se to snažil naučit co nejlíp, jak jsem nejlíp dovedl, dosáhl jsem, dejme tomu, určitého mistrovství a pak teprve jsem si to jako ty vyšší složky začaly přebírat, dřív ne. Takže pokud nedosahujete mistrovství, pokud jste chudý, pokud jste depresivní, tak jestliže budete jako se zbavovat své zodpovědnosti, tak tím dosáhnete pravého opaku, než chcete. Běžně se člověk zbavuje zodpovědnosti za svůj osud tím, že se ptá, co je správné. Viz video dělat věci správně. Jestliže se ptáte, co je správné, pak se chystáte předat zodpovědnost za to rozhodnutí někomu, kdo ví, co je správné, protože vy to nevíte. Jo? A jestliže někomu předáte zodpovědnost za to rozhodnutí, tak vy ji potom nemáte. A jestliže ji nemáte, tak jste v roli oběti. Jo? To znamená, vy můžete u sebe identifikovat nechuť chovat se zodpovědně, jako zodpovědný za svůj osud, ve dvou situacích. Za prvé, když máte tendenci se pořád někoho ptát, jak je to správně, jo? Zkuste to identifikovat jako nechuť rozhodnout si to sami. A jestliže nevíte, jak je to správně, tak vy se to právě můžete naučit metodou pokusu a omylu. Protože když se nějak rozhodnete a ponesete si za to zodpovědnost, tak je to pro vás výhodný v obou případech. I když to dopadne špatně, tak vy prožitím zjistíte, kudy cesta nevede a toto prožití se počítá. To znamená, je to zkušenost, na kterou nikdy nezapomenete a budete se jí schopni řídit. Jestliže uspějete, tak budete vědět, kudy cesta vede, to je prožitek a ten se počítá. To znamená, příště si budete vidět rady líp, kudy cesta vede a najdete tu cestu rychleji. Ale pokud tohle rozhodnutí na někoho delegujete, třeba na Krista, na Bibli, jo, na guru a na mě, jo, na rodiče nebo na nějaký neviditelný kecálky, jo, tak jak to dopadne jakkoliv, tak z toho nemáte zisk žádnej. Jo. Protože jestliže uděláte chybu, protože vám někdo blbě poradí, tak vy za ní samozřejmě musíte zaplatit. On ne, ale vy si tímto rozhodnutí jako moc nevytříbíte, protože to není vaše rozhodnutí, to je rozhodnutí někoho jiného a on si tímto rozhodnutí taky nevytříbí. A druhá situace, ve které můžete postřehnout, že nechcete mít zodpovědnost za svůj život, je, když jste v roli oběti, když obvinujete někoho jiného nebo něco jiného za to, že se necítíte dobře. Jo? Když lidé nadávají na Kalouska, na vládu, na imigranty, na Merkelovou, prostě na rodiče, na šéfa, na manžela, na děti, jo? Tak oni jsou zodpovědní za to, že vy se necítíte dobře. To znamená, vy za to zodpovědnost nemáte. Já to jako vás tím nechci znepokojovat, ale pokud chcete indikovat, kde se zbavujete zodpovědnosti, tak toto je jasná indikace. Jakmile jste v roli oběti, tak jste té zodpovědnosti zbaveni, protože tu zodpovědnost mají ti, kteří vás trápí. Jo? To tady probíráme v terapii běžně. Prostě vypráví maminka od spousty dětí, že oni prostě v neděli nevyluxujou ty kucí velký a ona se potom cítí špatně a co má dělat. Jo? A tak to probíráme kolem dokola. A já jí říkám, no,
Vy říkáte, oni nevysajou, já se cítím špatně, tečka. Ona trošku neví, co tím myslím. Já tím myslím, že prostě ta tečka znamená, já nemůžu nic dělat, já jsem v roli oběti. Abych se mohla cítit lépe, oni by museli vysát, když jim to řeknu. Jo? Tak toto je role oběti a já neříkám, že to je lehký. Jo? Pokud nemáte zodpovědnost za svůj život, tak jste se zvyklí někomu odevzdávat. Když jste ji odevzdali, tak ji nemáte a získat ji zpátky do svých rukou není úplně jednoduchý. Je to docela často složitý, protože vy jste se tím dobrovolně dali do nějakého poddanství, jo, ať třeba rodičům nebo manželovi nebo církvi nebo guruovi nebo komukoliv a budete-li se chtít z toho poddanství vymanit, tak on vás za to bude trestat, jo, pochopitelně, protože pro toho, kdo vás má jako podaného, je to výhodné. Je příjemné mít podané, takže když se budete snažit vymanit z něčího vlivu, tak on vás za to bude trestat a tím musíte projít, to vám patří. Jo? Takže já jsem tohle, bych řekl, mě trvalo řadu let, desítky let, kdy jsem opravdu jako naštval spoustu lidí, z jejich podanství jsem se vymaňoval a následky nebyly úplně lidsky příjemné. Já se už dneska rád chlubím tím, že můj otec mě vydědil, ten to nesnesl, ten to prostě nevydýchal, že jsem se dostal z jeho vlivu. Takže jestli chcete převzít odpovědnost za svůj život, tak se připravte na to, že třeba budete muset projít něčím taky takovým podobným, ale já vám ze své pozice posílám naprosto stoprocentně jako potvrzenou a nezpochybnitelnou zprávu, že se to fakt vyplatí. Jo? Protože jestliže si uvědomíte, že máte zodpovědnost za svůj život, převezmete ji, začnete se tím řídit, začnete sejít a sklízet sami za sebe, tak to dostane říz a vy se začnete velice rychle učit žít, až potom třeba budete to moct učit ty druhý. Jo? Takže vám přeju, ať si v tom uděláte jasno a k tomu hodně lásky ve všech podobách.